Ahoj přátelé, jmenuji se Dmitro, jsem Business Development Manager v Admitad. Ve dnešním videu najdete všechno, co potřebujete pro rychlý start s Admitadem. A na to, abyste zvládli základní nástroje v Admitad, tak potřebujete zhruba 10 minut. Nebudeme ztrácet čas, pojďme na to. No a začneme základní otázkou. Je možnost přidat víc než jeden reklamní prostor, nebo mám se registrovat nový účet pro každý svůj reklamní prostor? Na tuhle otázku máme jednoduchou odpověď. Ne, samozřejmě, že ne. Máte možnost přidat víc než 100 reklamních prostorů a dá se to udělat jednoduše v dashboardu. Stačí se zmačknout tlačítko přidat reklamní prostor, buď. A nebo zmáčkneme nastavení, pak reklamní prostory. Na tomto panelu vlastně budete vidět později všechny svoje reklamní prostory, ale pokud byste třeba chtěli předat ještě jeden další, tak tady máte tlačítko předat nový reklamní prostor. Takže reklamní prostor připojený máme. No a teď se samozřejmě potřebujeme připojit k partnerskému programu. Vlastně na to, aby jsme to udělali, tak máme si zmáčknout tlačítko katalog programu tady nahoře. Tak a teď jsme vlastně dostali do katalogu partnerských programů. Tady vlevo máte základní filtry, podle kterých můžete si vyhledat jakýkoliv partnerský program, který vás zajímá, podle regionu, typu akce a tak dále a tak dále. Pokud vás třeba zajímá nějaký konkrétní partnerský program, tak máme tady vyhledávání podle názvu. Třeba chceme si připojit k programu Foodshop. Jo, tady máme partnerský program Foodshop EU. Tak, tady nahoře máte základní informace, co se týká partnerského programu, to znamená conversion rate, jaké procento se potvrzuje a tak dále, tak dále, tak dále. No, takže taky základní informace od inzerenta. No a třeba si chceme připojit tento program, tak chceme si podat žádost. Tak a tady si máme dávat pozor, pečlivě se přečíst pravidla partnerského programu, abyste vlastně uchýlili porušování pravidel partnerského programu. Takže tady si máme přečíst co? Typy trafiku. U tohle z toho partnerského programu vlastně cashback traffic, pop-up, click under traffic je zakázán, ale je povolena třeba kontextová reklama. Což znamená, že pokud vy třeba se zabýváte nákupem trafiku, tak vlastně je to perfektní partnerský program pro vás. No, třeba jsme si přečetli veškeré pravidla tohoto programu. Zmačkneme, že jsme si to pečlivě přečetli. No a tady si máme napsat vlastně, jak budeme propagovat partnerský program. A třeba já mám nějaký web, anebo blog třeba. No, budu pro blog. Tak a zmačkneme připojit se. No a tady vidíme, že úspěšně jsme podali žádost. Doba schvalování vaše žádosti tak může klidně trvat do 24 hodin. Záleží na tom, jestli partnerský program má automatickou moderaci nebo manuální. V případě manuální moderaci tak vaše žádost bude procházet skrz naše manažery. Takže připojili jsme se k partnerskému programu. No a teď samozřejmě potřebujeme partnerský odkaz. No, tak tenhle partnerský odkaz se dá najít tady v okénku Moje programy. A řekneme, že chcete propagovat partnerský program AliExpress. Tak vlastně tento partnerský odkaz se dá najít tady, když zmáčkneme tlačítko partnerský odkaz. A tady máte vlastně hezké tlačítko, abyste ten odkaz skopírovali. No. Ale řekneme, že chcete udělat partnerský odkaz na nějaké určité zboží, třeba u toho AliExpressu. Řekneme, že chceme propagovat třeba nějaké ty tenisky, no. Tyhle bílé, no. Tak, takže my máme skopírovat vlastně ten odkaz na toto zboží z AliExpressu. A pak jít zpátky na web Admitad, tady nahoře zmačknout generátor deeplinku. Tady máme si zvolit partnerský program, v tomto případě máme AliExpress Worldwide, sám ID tracking potřebovat teď konc nebudeme. No a do tohoto okýnka máme vlastně dát tento odkaz. A zmačkneme vygenerovat. No a tady máme
už upravený partnerský odkaz na naše bílé tenisky. Kontrolujeme to a tady to máme. No, ale mám takový malý tip pro puntičkáři, které řeknou, no hele, Dimo, jako koukni, tento odkaz je ošklivý, je dlouhý, není krásný. No, tak na to, aby jsme vlastně z toho dlouhého odkazu udělali krátký, tak máme nástroj, který se nazývá Shortlink. Taky se dá najít tento nástroj na panelu nástroje, Shortlink. A teď dáme ten dlouhý partnerský odkaz sem a zmačkneme získat zkrácený odkaz. A tady máme hezky pěkně upravený náš partnerský odkaz na naše bílé tenisky. Kopírujeme a zkontrolujeme to, ale tentokrát to zkontrolujeme pomocí našeho nástroje kontrola odkazu. Za chvíli řeknu, proč se vyplatí vlastně kontrolovat naše partnerské odkazy přes tento nástroj. No a tady už byste to měli poznamenat, že máte veškerou informaci o odkazu. To znamená, jaký reklamní prostor, do jakého reklamního prostoru patří, stav reklamního prostoru a stav odkazu vlastně je funkční nebo nefunkční, stav spolupráce a tak dále a tak dále, jestli DeepLink funguje nebo ne. V daném případě všechno je funkční, všechno funguje, můžeme tento odkaz klidně dávat do popisu našeho videa na YouTube nebo na blog nebo kamkoliv. Takže reklamní prostor připojený máme, připojili jsme se k partnerskému programu, vygenerovali jsme DeepLink, hezky jsme ho upravili a udělali shortlink. Dali jsme ten odkaz někam na náš blog, nebo na YouTube kanál, nebo kamkoliv. No a co teď nám zůstává? Zůstává nám pouze sledování statistiky. Sledování statistiky vlastně je takové trošku větší téma, na které uděláme a natočíme ještě jedno video. Ale pokud byste byli třeba zvědaví, jak se to dá udělat, třeba jak se dá ukázat statistiku podle reklamních prostorů, kterých mám 5 třeba. Tak stačí se zmačknout statistiku podle reklamních prostorů. No a tady vlastně vidíme veškerou informace podle každého reklamního prostoru zvlášť. A to znamená kliknutí, CTR, eCPC, konverzní poměr a tak dále a tak dále. Na tohle uděláme a natočíme také další video. Tak pro dnešek je to všechno. Já vám přeji krásný den a hodně úspěchů s admitadem. Pa, pa.